Hnutí ANO, Piráti, SPD a komunisté začali ladit představy o obecném referendu. Zástupci těchto čtyř stran se včera sešli právě nad tímto tématem. Pokud se na podobě zákona o referendu shodnou, nebudou v poslanecké sněmovně nikoho dalšího potřebovat. Potřebnou 3/5 většinu mají s velkou rezervou. Hnutí ANO na ní případně dosáhne i bez komunistů, jen s Piráty a SPD. Účastník včerejšího jednání, poslanec za Piráty Mikuláš Ferjenčík, je teď se mnou ve studiu. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer vám, divákům a posluchačům. Já jsem včera poslouchal vaši tiskovku v parlamentu, která následovala po vystoupení představitelů tří zbylých stran, které se toho jednání účastnili. Vy jste hned v úvodu toho svého vystoupení řekl, že jste na té společné tiskovce nechtěl být a že je asi zřetelné proč. Tak proč? Tak to navazovalo na vysvětlování pana Okamury, skoro bych až řekl vybrušování pana Okamury z jeho výroku o koncentračním táboře v Letech u Písku, což se dalo očekávat, že se tam bude řešit. Druhá věc, samozřejmě k tomu referendu, Piráti se snaží vyvarovat toho, aby byl schválen zákon, který by měl nějaká velká rizika zneužití toho institutu, a chceme, aby tam byly nějaké pojistky a současně chceme, aby to fungovalo, aby občané mohli to referendum vyvolat. A řekněme, že ty názory na to, jak by to přesně mělo probíhat, jsou u nás trochu odlišné než u těch tří zbylých stran, tak mi přišlo vhodné, abych to prezentoval samostatně. To znamená, nechtěl jste stát vedle Tomia Okamury na té tiskovce, jestli to chápu správně? Tak nechtěl jsem ve chvíli, kdy se tam budou řešit, bylo jasné, že se budou řešit Lety u Písku, tak jsem nechtěl současně prezentovat nějakou schůzku k referendu a současně tam říká, že naprosto nesouhlasím s tím, co v té věci říká. Na jedné straně se ale nebráníte tomu s těmi stranami spolupracovat. Vy jste na té schůzce byl, s Tomiem Okamurou jste seděl u nějakého zřejmě tedy jednacího stolu a bavili jste se o tom, jak má referendum vypadat. My jsme před volbami slíbili, že o programových věcech budeme jednat se všemi stranami bez výjimky. Si myslíme, že ta sněmovna je prostě ustavená hlasy voličů a že je potřeba, aby všichni voliči byli reprezentovaní a že ve chvíli, kdy máme programovou shodu s libovolnou stranou, tak se s ní budeme jednat o těch věcných návrzích. A je to skutečně programová shoda. Před chvílí jste řekl, že ta představa se do značné míry liší, dokonce do té míry, že jste ani nechtěl tedy tu svoji představit na té společné tiskovce, byť samozřejmě i představit těch tří stran, které tam byly, se lišily. Tak všechny ty strany mají v programu, že prosazují, aby v České republice existoval zákon o obecném referendu. V poslanecké sněmovně sedí další dvě strany, které to v programu mají, KDU, ČSL a ČSSD. A Piráti chtějí přispět k tomu, aby mezi těmito šesti stranami, které prosazují referendum v České republice, vznikl nějaký konsenzuální návrh, jak postupně tento institut do české legislativy zavádět. A proč tam tedy neseděli představitelé šesti stran, ale pouze čtyř? Tak na tom jednání byly ty čtyři strany z toho důvodu, že KDU ČSL, přestože ve volebním programu referendum má, tak teď po volbách se na ně moc netváří. Já doufám, že se k těm pracovním zkuskám přidají, ale svolávala to paní Válková, takže to se zeptejte asi spíš, koho zve a koho nezve. A proč tam nebylo ČSSD, je protože není úplně jasné, kdo se ČSSD v tuhle chvíli mluví. Takže my jsme jako ty ostatní strany chtěli úplně vstupovat do jejich už tak napjaté situace před sjezdem a počkáme, kdo bude předsedou té strany a s kým jednat. Slyšel jsem, že pan Chovanec a pan Hamáček, kteří proti sobě kandidují, mají trochu jiné představy, jak to má vypadat, takže nechceme, aby ČSSD ještě byla pod nějakým tlakem v této věci. 18. mají sjezd, tak věřím, že až dojednají, tak se k té pracovní skupině přidají také. Čili nemáme to chápat jako nějaký signál, my čtyři jsme si tady domluvili, nebo si domlouváme referendum, ostatní k tomu nepotřebujeme. To bylo, zaprvé to tak není, protože ČSSD je naprosto nutná, aby bylo v České republice schválené referendum, protože drží klíčové pozice v Senátu a ten zákon musí schválit obě komory parlamentu. A spíš to byl, a navíc to byla taková úvodní schůzka, kde si ty strany vyměnili ty své představy o tom zákoně. Takže rozhodně jsme nepodepsali žádnou dohodu, nic takového. Ostatně i ta tisková konference potom byla spontánní.
Česká republika nemá vládu s důvěrou, není ani jasné, které strany v ní případně budou, pokud tedy vůbec nějaká vznikne. Mluví se už dokonce i o předčasných volbách. Je podle vás na místě v takové situaci tlačit na závažné, dokonce ústavní zákony? Tak já bych se na to podíval z jiného pohledu. Dneska je strany, které mají, měly ve volebním programu, že prosazují zákon o obecném referendu, a samozřejmě ty podoby se liší, k tomu se určitě dostaneme, tak mají ve sněmovně, nevím jestli 150, 160, možná dokonce 180 mandátů. A v takové situaci prostě na místě, aby pracovali, a to, že se scházíme v nějaké pracovní skupině k jednomu zákonu, přece se nějak nevylučuje, aby se jiní členové těch stran scházeli o jednání o vládě, kterých se třeba Piráti neúčastní. My předkládáme zákony, bavili jsme se v zákulisí o zákonu o ČEZu, aby zveřejňoval smlouvy, budeme předkládat nějakou regulaci politických trafik, snažíme se řešit problémy s exekucemi. Takže součástí té práce poslance je prostě pracovat na té legislativě, a myslím si, že ve chvíli, kdy je jednoznačné, že je ústavní většina sněmovny, která má v programu zákon o obecném referendu, tak je naprosto legitimní o tom jednat. To znamená, že i kdyby sněmovna schválila tento zákon a byla to jediná významná věc, kterou by udělala, řekněme, ústavní zákon, prošel by i senátem, byly by předčasné volby, hypotetická možnost, nevadilo by vám to, že by za takovouto sněmovnou, která nevyprodukovala vládu s důvěrou, zůstala vlastně taková významná změna? Tak pro mě je zásadní, aby ten zákon fungoval, aby bylo reálné to referendum vyvolat a aby nebyl zneužitelný, aby tam byly nějaké pojistky demokratičnosti. My proto navrhujeme, aby se to odstupňovalo, aby byly dva různé typy referenda. Jednomu říkáme... Já se k těm parametrům dostanu, nebojte, budete mít možnost to všechno rozumím. Vysvětlit. To je samozřejmě velice důležité, ale ještě... Takže k té otázce... Já si myslím, že asi nikdo v té sněmovně v tuhle chvíli nechce předčasné volby, možná s výjimkou ANO, kterému by to pomohlo v komunálních volbách, že by asi mělo víc procent, kdyby to bylo v souběhu se sněmovními. Ale to, jestli já si budu spokojený, bude, jestli ta legislativa bude kvalitní, a ne kolik se toho stihne. A to, že jste s tím začali už teď, je to skutečně tak urgentní? Je ta nemožnost vypsat obecné referendum tak zásadní problém, že právě do tohoto investujete úsilí o spolupráci se stranami, s jejich předsedy máte tak zásadní problém, že s nimi ani nepředstoupíte před novináře? Tak podstatné je, že Tomio Okamura už předložil zákon o obecném referendu, takže sněmovna se s ním musí zabývat. A to mi, vzhledem k tomu, že ten zákon bude dříve nebo později na stole ve sněmovně, tak máme za to, že je potřeba o něm jednat. My máme nějaké jiné priority pro to naše vyjednávání, například to zveřejňování smluv ČEZu, ale ve chvíli, kdy Tomio Okamura předložil ten zákon a přišel za námi s tím, že o něm chce jednat, tak my prostě budeme jednat, to je naše práce. A SPD s tím přišla, samozřejmě to není překvapivé, ona má přímou demokracii přímo v názvu, je to její priorita. Nebojte se, že tou podporou spíš jen právě přihrajete laciné vítězství Tomio Okamurovi? Tak my se snažíme ty zákony posuzovat věcně. My se rozcházíme v tom pohledu, jak přesně má ten zákon vypadat. Kdybych měl dát konkrétní příklady, Tomio Okamura v tuhle chvíli navrhuje ústavní referendum bez jakéhokoliv kvora, kde mu stačí 50% nebo prostá většina hlasujících. To nám přijde nepřiměřené ve chvíli, kdy to zavádí. Nezavádí vlastně žádné limity. Na druhou stranu, tam na té tiskovce zazněla už slova jako první čtení a tak dál. Myslíte si, že je to skutečně tak daleko, že je na místě mluvit o nějakém prvním čtení nějakého návrhu zákona, který už leží na stole? To tedy je, protože ten zákon je předložen, projednala ho vláda, vyslovila k němu neutrální stanovisko, to znamená, že k tomu, že ANO je jediný subjekt, který je zastoupený ve vládě, tak to má neutrální stanovisko, což většinou znamená, že ten zákon se prvním čtením pouští ze strany té teda vládní strany, a pak je tam SPD a KSČM, kteří to určitě v prvním čtení nechají projít, takže je rozhodně na místě o tom zákoně jednat už teď. Říká poslanec za Pirátskou stranu Mikuláš Ferjenčík, který přišel do 20. Radiožurnálu.
Pojďme se teď podívat na ty parametry, ty jsou samozřejmě důležité. Každá z těch stran má trochu jiné představy. Vy, jak už jste řekl, uvažujete o dvou typech referenda. Piráti uvažují o dvou typech referenda. Jaký mezi nimi má být rozdíl? My chceme, aby bylo, proč se tomu říkám teď, běžné referendum, které primárně se týká vnitrostátních otázek, a ne nutně jenom, ale zjednodušuju to právě v kontextu a v kontrastu s tím často zmiňovaným referendum o členství v Evropské unii. Takže to běžné referendum, které by se rozhodně netýkalo členství v Evropské unii, by mělo jednodušší parametry pro svolání. My navrhujeme 100 až 250 tisíc podpisů pro svolání. Nižší kvórum pro účast, neměla by být nějaká přemrštěna, aby to referendum skutečně bylo závazné, když ta účast bude odpovídat například účasti v komunálních volbách. A mělo by se týkat záležitostí typu regulace kouření. V Rakousku nebo na Slovensku mají třeba odvolání prezidenta v tomto typu hlasování. A prostě vnitrostranické záležitosti, na které má každý občan nějaký názor, a není to věc, která by měla nějaký dopad na desítky let. A potom chceme, aby bylo ústavní referendum, které by mělo přísnější ty parametry. My dokonce navrhujeme, aby tam byl nějaký odklad, ideálně o několik let, kdy to běžné referendum umožní, aby se zaběhaly ty zkušenosti s tím hlasováním, to znamená, s tou kampaní, aby se vyladily prováděcí předpisy. Jestli tomu rozumím správně, tak vy budete tady v této první fázi souhlasit pouze s tím, aby prošel nějaký návrh, který bude umožňovat referenda o, řekněme, ne úplně zásadních otázkách typu členství České republiky v NATO a Evropské unii. Tak podle nás to určitě... Obě ty referenda, jak to běžné, tak to ústavní, se dají řešit jedním ústavním zákonem. Pro nás je důležité, aby se ten institut zaváděl postupně, nebo alespoň, pokud by se to zavedlo rovnou, aby byly ty požadavky na to ústavní referendum o tolik přísnější, aby skutečně nejprve proběhlo několik těch běžných referend, právě třeba o zveřejňování smluv ČEZem, což je státní firma, kterou všichni vlastně financujeme se svými účty za elektřinu, a aby skutečně se odladil ten proces. Vidíme to u prezidentské volby. To znamená, promiňte, tam bude tedy nějaká prodleva, jak jste říkal, několik let, ale vy budete trvat na tom, aby mezi tím proběhlo několik celostátních referend na méně důležitá témata. Jo, my navrhujeme, aby v tom zákonu ta účinnost nabíhala postupně. Aby nejprve začalo platit to běžné referendum a lidé by mohli svolat to, a pak ty další... ty ústavní referenda, aby mohli začít lidé sbírat ty podpisy třeba o několik let později, po tom, co získají tu možnost toho běžného referenda. A kolik podpisů by mělo být podle vás potřeba na vyvolání toho, jak vy říkáte, tedy ústavního referenda? Tam je, těch parametrů je víc. Určitě by to měl být alespoň dvojnásobek podpisů oproti tomu běžnému, to znamená 250 až 500 tisíc, to je asi k jednání, když to bude ještě o něco víc, proč ne? Druhá věc je, že my tam navrhujeme, aby lidé v tom ústavním referendu, stejně jako sněmovna v ústavních zákonů, rozhodovali kvalifikovanou většinou. To znamená, aby tam bylo alespoň 60% hlasujících pro ten návrh, aby byl tedy závazný. To znamená, že by nemohlo projít referendum, ve kterém by se pro ten návrh vyjádřilo třeba 51% hlasujících. Přesně tak, aby to bylo alespoň 60% hlasující. A poslední věc, čím jsme chtěli jak obohatit tu debatu, je, aby kvórum účasti se nepočítalo ze všech hlasujících, ale z hlasujících pro ten návrh. Protože dnes u místního referenda máme takovou paradoxní situaci, kdy pro platnost toho referenda je potřeba účast 35% občanů. Ale přitom stačí většina těch hlasujících. Takže, a většinou se to týká lidí, kteří jsou proti tomu návrhu, ti lidé, co jsou proti návrhu, neví, jestli mají hlasovat proti, anebo jestli mají zůstat doma. A
To je poměrně nedemokratické, když člověk ví, jaký je jeho cíl v tom hlasování, jaký má být výsledek, ale neví, jak má postupovat. Takže bychom se rádi vyhli, aby tato chyba už se nepřenesla do toho zákona o celostátním referendu. To je ostatně problém, který se řeší i třeba v jiných zemích, třeba v Polsku a Maďarsku, kde je podmínkou 50% účast a velmi často se stává, že jedna ze stran spíše vyzývá k bojkotu toho referenda, než k tomu, aby lidé hlasovali proti třeba poslední maďarské referendum o imigračních kvotách, které nebylo závazné, protože přišlo jen 44% voličů, sice se 98% z nich vyjádřilo pro, ale tomu byste se chtěli tedy vyhnout. Přesně tak, tomu bychom se chtěli vyhnout. Ostatně, když máte, vidíte ten příklad toho Maďarska, tak stačilo, aby dalších 6% maďarských voličů bylo proti, ale byli ochotní přijít, protože jim přijde důležité se vyjádřit a sami by přispěli k platnosti toho referenda. To je úplně absurdní stav. Navíc vede právě k tomu, že ty referenda pak nejsou reprezentativní ve vztahu k názoru veřejnosti, že jedna strana je motivovaná přijít, druhá zůstat doma a pak ti zastánci říkají, podívejte se, 98% chce tohle, odpůrci říkají, podívejte se, ale 56% nebo 54%, co nepřišlo, chce, aby to bylo jinak a zaklínejí se těmi neúčastníky, takže právě tuto chybu bychom rádi odstranili. U protějšího mikrofonu sedí poslanec Mikuláš Ferjenčík z Pirátské strany, host 20. Radiožurnálu. Byli byste ochotni tedy souhlasit s počtem 250 tisíc, to je číslo, které jste před chvílí řekl, takovýto počet voličů by skutečně už mohl závazně donutit stát, aby vypsal referendum o závažných otázkách typu vystoupení z Evropské unie? Jak jsem řekl, ta samotná cifra je k jednání. Myslím si, že... Já se spíš ptám na nějakou hranici, pod kterou Piráti rozhodně už nepůjdou a tu ruku ruce 22 rukou. Rozhodně tohle je hranice, o které se můžeme bavit. Zdůraznil bych, že Piráti jsou pro setrvání v Evropské unii, že pokud by se to referendum konalo, tak my budeme kampaňovat aktivně za setrvání v Evropské unii. Na druhou stranu myslíme si, že ve chvíli, kdyby tam byla ta kvalifikovaná většina, to znamená 60% by muselo být pro vystoupení, aby to bylo závazné, a ve chvíli, kdyby pravidla pro tu kampaň měly smysl, ve chvíli, kdyby bylo jasné, že... Vy tedy prosazujete, promiňte, 60% musí hlasovat pro, nebo by musel hlasovat pro, ale účast žádná by stanovena nebyla, nebo by také byla stanovena? My jsme otevřeni jednání o tom, aby to bylo třeba 30% občanů, to znamená, kteří mají právo 30% hlasovat. 30% voličů. Se vysloví pro ten návrh. To znamená, dám příklad, ano, na rozumím. Vstupu do Evropské unie tehdy, 38% všech voličů hlasovalo pro vstup do Evropské unie. Já jsem se díval takže z tohoto čísla bychom chtěli konstruovat to kvorum. Já jsem se díval na plány, které jsou v jiných zemích, protože samozřejmě přímá demokracie je tématem i jinde. Například nová rakouská vláda lidovců a svobodných také plánuje referendum a počítají s tím, že aby celostátní referendum mohlo nebo muselo být vyhlášeno, tak ten požadavek by muselo podepsat 900 tisíc voličů, a to v Rakousku, kde je pouhých 6,5 milionů voličů, tedy o 2 miliony méně než u nás. Nebyla by i u nás na místě možná trošku větší opatrnost? Tak my vycházíme z těch čísel, která dneska fungují v tom našem ústavním systému. Na volbu prezidenta je potřeba 50 tisíc podpisů a myslíme si, že to musí být v nějaké rozumné korelaci. A je potřeba se podívat, kolik je reálné sebrat. A my máme právě obavu z toho, že když ta laťka bude příliš vysoko, tak se ta referenda nestanou běžnou praxí, nevyladí se ta pravidla pro kampaně, lidé se s tím nenaučí pracovat a až v nějaké extrémní situaci dojde právě k té mobilizaci, kdy se sebere ten obrovský počet podpisů a v tu chvíli už to spíš než nějaká racionální debata bude velká hysterie. Takže my se obáváme, že když ta hranice bude příliš velká, tak ten institut nebude moc dobře fungovat. A ostatně proto navrhujeme to běžné referendum, které by se netýkalo členství v Evropské unii, na kterém by se dal ten institut zkoušet, odladit ta kampaň, mohli by lidé se s tím seznámit, jak to v praxi funguje, vyzkoušeli by si to a
A i potom se dá třeba upravit ten počet podpisů tak, aby třeba ústavní soud nebyl zahlcený těmi žádostmi a současně, aby bylo reálné to svolat. A myslíme si, že třeba to referendum o regulaci kouření nebo referendum o třeba přimíchávání biopaliv, kde podle nás jsou zákony, které jsou prolobované a sněmovnou. A jenom mě řekněte, a lidi je nechtějí. Taková to referenda tedy toho nižšího řádu, ta by měla podle vašich představ ideálně probíhat několikrát ročně, nebo jak často? Tato běžná referenda by podle nás měla probíhat paralelně s volbami. Každé volby by mělo být nějaké referendum? Ne nutně. To záleží na občanech, jestli se berou ty podpisy. A když občané se berou 150 tisíc nebo 250 tisíc podpisů, podle toho, kolik to bude, tak prostě bude referendum pak paralelně s volbami. To byla poslední odpověď mého dnešního hosta, kterým byl pirátský poslanec Mikuláš Ferjenčík. Díky za informace. Díky za pozvání. A všem ostatním díky za pozornost. Hezký večer přeje a od mikrofonu se loučí Jan Muláček. Radiožurnál.